Martine, chodíš na každý zápas, jo? Na tak každý ne, ale často, často jsem tam určitě. Na Spartu a na Slávy, no, Vyšuku, no, ještě plno, jenom myslím. Klasika, no, určitě u lidí. Tak jaký máš vztah s Teplicemi teď? Tak já, jako vždycky, tak jsem, Teplice jsou číslo jedna, vždycky zbyly, vždycky budou. A lákalo by tě třeba se tam nějak jako zaháčkovat nebo pracovat pro Teplice v budoucnu, nebo jaký máš vůbec jako plán tvojí cesty? Tak samozřejmě, kdo by nechtěl, že když tam vlastně strávil celý svůj fotbalový život a vlastně mi to pomohlo startovat, vlastně dost podívat se do velkého světa fotbalu, takže... Jak tě tam berou lidi? No, to jsem se chtěl taky zeptat, nechtěl jsem do toho skákat. No, to se ptám já většinou, dobře. Ale jakhle, můžeš. Petře, když něco napadne, zeptám, zeptej se. Ne, já si myslím, že to bylo úplně zbytečně medializovaný, tam... Já se tam cítím výborně, já tam i bydlím v Teplicích a já to rozumím jenom dobro, jako mě... Máte tam rádi, fanoušci se fotí všechno, jo? Včera jo. Včera, jo. Ale to spíš ale nebylo kvůli fotbalu. Bylo kvůli čemu? Tak jsem třeba minulý rok tady byl v Tiki Taka, tak... Že jo, já si myslím, že jsme tě hodně spopularizovali, jako. Ne, ten, mi to pomohlo, ten pořad tě proslavěj i v jiných městech. Jo, jo. Tak, to je dobrý pořad. A včera mi dokonce někdo říkal, že z Tiki Taka vlastně zaregistroval jenom díky mě. To je pravda. My jsme dávno skončili. Takže ti děkujeme. Kubo, viděl bys si nějakou funkci, která by se vyloženě hodila pro Martina v Teplicích? Rozhodně. Nejenom jako v Teplicích, ale on, ač jako třeba si z toho někdo utahuje stále, tak on ve fotbale se vyzná velmi. Má přehled jakoby, velmi jako veliký. Ví o každém spoustu věcí a nejenom jako v Čechách, jako venku. Myslím, že jako agent nebo nějaký třeba na začátku, třeba asistent agenta v nějaké jako agentuře sportovní, by se uplatnil velmi dobře. To říkám, jako vážně. Děkuji. Je blbý, že když Kuba něco myslí vážně, že tomu málo kdo věří. Málo věří, jako... Proto to musím říct, potom, že to je vážně. A měl by chodit v tomhle tričku? To je druhá věc, taková, to je naše soukromá věc, protože my samozřejmě jdeme jako ze světem módy, že? My jsme vždycky o pět kroků napřed. A tohle poletí třeba za rok, za dva? Ne, jako každý musí mít vždycky na sobě. Když někam jdeš, musíš mít na sobě vždycky takový jako slight touch of Mickey. Jako, takový trošičku na sobě jako Mickey Mouse. Mickey Mouse. Trošičku, takže já mám a když se s ním narodíš? Když se narodíš s Mickey Mouse? Ukáž. Dneska si nechal doma uši, jinak je to dobrý. Ale, tohle je mini, takže... jo? To je mini, to je přítelkyně Mickeyho, jo? Ano. Zavřená, ale. Jo. Ano, a co v té tašce je teda? Fáně. To je dáreček pro vás. Děkuju. Jako nejsem na to úplně pyšnej, ale... Co to je? Snad to bude trošku vtipný. Já se bojím trošku. To je ta košelka, jak jsem si před rokem tady oblík. Možná i dámská esko, no. Jak ti byla malá? No, jak mi tady byl celkově úzko. Tak se vám přines jako dále. A to je možná to vysvětlení, proto si tak špatně mluvil, protože si nemohl dejchat, že jo? Jak to bylo malý, jak tě to upínalo hrozně. Přesně tak, ale to už pak ty lidi nevěděli. Každopádně je to třeba produkt do nějaké dražby. Mm. A myslím, že bychom mohli na to vybrat hodně peněz. No, rozhodně. A hlavně už se udělá ta tlustá čára zatím. No, já bych rád. A dneska je prostě nový Martin. A pozor, řekni tu knihu. Jo. Teď to má říct. Nebo až ke konci. Jako. Jakub. Řekni, kdy chceš. Jakub bude psát knížku se mnou o mně a bude se jmenovat Na rovinu. A takhle, ty umíš psát jako knihy. Je to tak. Hezky. Něco jako Balzák nebo Igo. A kdy to vyjde? Vyjde to, až si budeme myslet, že to tam je všechno tak, jak to vlastně bylo. A tam bude... Neskresleně, že ano, protože má důvěru ke mně Martin, jak to všechno bylo. A bude tam mít třeba nějakou mini kapitolu Kuba Mareš? To je tady na Martinovi, to je o něm. Martíne. Tak já si myslím, že tam bude, to nejde vynechat, tak jsme spolu vlastně od malička kopávali na zahradě. Já jsem spal u rodičů. Šmakec. Takže to nejde jakoby vynechat, my jsme spolu strávili vlastně tu nejdůležitější čas toho fotbalového života. Chtěl by si být v té knize? No právě jsem ještě jako by tam něco nebylo, co není přístupný, jako no. Na rovinu. Na rovinu.